dej noci, dej mi spánek, víš, jak je těžké někdy spát. Život není vánek, spíš vych, který umí brát to, co máš. Dej slunce, aby láska má byla pevná jako hráz, která vítr zadrží, která překoná i mráz. Řekni, dáš? Tak co chci a co nechci, vím to vůbec. Hana Hagerová je to, čemu se hovorí stálica. Nechci mraky, nechci pláč, nechci zvonit u dveří, nechci bezútěšný fáč. Rozumíš? Potom je už skoro jedno, co mi dáš. Život je můj, že jsem hezká, povídáš. La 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 la, já tě znám, to ty jen tak. Hana Hagerová je sama sebou, která lidem vyspívá a vyříká pravdu. Hana Hagerová je sen a Hana Hagerová je skutečnost. Ona u nás nemá vůbec konkurenci, protože ona je veliká, veliká zpěvačka a i velmi silná, krásná osobnost. Nic nechci. Všechno je to omyl. Všechno, moje kariéra, to je všechno omyl. Když jarní vánek čechrá tvoje vlasy, dododom, dodom, a s cítem šátku mého pohrává si. Dododom, dodom, když ráno zmizí modrý stín a honět začne rozmarín, já dobře vím, že brzy bude mát. Pokud já si pamatuju, vždycky byla perfekcionista. Obrovsky pečlivě si vybírala a nesmírně náročně studovala svůj repertoár. Já, co jí závidím, že v těchto těch letech, že je pořád dítě, což je, jako myslím, fakt nejvzácnější věc, protože v 75 vlastně ona má pořád touhu lítat. Ona vůbec netouží po nějakých jachtách nebo Mercedesech. Ona touží po tom, aby pořád měla co říct publiku. No to má. Já jsem už vlastně tak nějak za vodou, že jo? Já už žádnou díru do světa neudělám, ani se mi nechce. To je výhoda určitého věku. No moc mi to nepomohlo, že jo? Tohle to nábřeží je nábřeží mého dětství. Teď tady nemůžete doleva na to parkoviště hned? Podívejte se, jestli se dá, nevím. A tady byly takové plovárny a tam jsem poprvé pila z lahvičky kakao, takže tam to bylo k dostání, kakao, studené kakao s tím brčkem. Požádej nás o milost a začni s pláčem. Já koukám z hůru na měsíc. Tak... Velmi mám ráda Bratislavu a se těším, že v starém město se dává tak dohromady. Lásku prokletá. To mám ráda, to jsem vždycky říkal, na jaře být v Bratislavě nebo v Paříži. Hlasům, co mě soudí, já se přiznávám, soudí tady mou nápadnou. Jak se dá proudu dní míjející, občané přísedící, k tomu já se vám tady přiznávám. Já se přiznávám. Mějte se tady fajn? Celý život jsem doprovázená hudbou, ano.
pro mě je nejvyšší, nebo by byl nejvyšší trest, kdybych já nemohla poslouchat hudbu. Já jsem šla, nech mi Pán Bůh hříchy odpustí, jak já říkám, na svaté biřmování, protože jsem věděla, že dostanu rádio. A to rádio mě doprovází celý život. Já i na zájezdy pořád mám své rádio s sebou, abych si mohla pouštět ty stanice, o kterých vím, kdy, jak vysílají muziku. V poslednom čase náhle do mojho života priplietla sa mi čudná clivota. Stále sa za mnou vláči, nedá mi pokoja. Je práve taká smutná ako ja. Ja som vyrústala v nepříliš šťastné manželství. Mí rodiče se taky rozvedli a já jsem velmi ráda chodila k mým kamarádkám do rodiny, kde jsem věděla, že tam je překrásná rodinná atmosféra. A já jsem vždycky říkala, že jsem se tam přišla jako přihřát tou láskou, aby pocítila tu lásku a tu atmosféru. Možno, že v jedno ráno zbavím se clivoty. Možno, že opustím jako ty. Po maturitě jsem se nedostala na vysokou školu, protože jaksi ta rodina moje jaksi nevyhovovala, takže jsem pracovala v Komárně, v loděnici, prostě v těžkém průmyslu. Já jsem maturovala v 50. letech, takže jsem hledala možnosti nějakého studia, to znamená dlouhotrvající kurzy. A já jsem absolvovala kurz röntgen laborantský, dietetický, zubotechnický a divadelní. A pak jsem se musela rozhodnout. A proto divadlo jsem se rozhodla jenom proto, že jsem viděla, že budu 2 roky v Bratislavě, že vypadnu z toho Komárna, kde mi skutečně nebylo dobře. Tak jsem jaksi vyškolená herečka, dramatická umělkyně. Po absolvování tohohle divadelního kurzu jsem byla v divadle v Žilině. Manžela jsem měla na vojně a dítě teda bylo u babičky, nicméně jsem samozřejmě přispívala na to, takže jsem byla skutku zase dost chudá holka. A tak, abych měla na uhlí, takže jsem o divadelních prázdninách zpívala v bratislavské Tatra Revue. A tam zase byla taková ta náhoda, že mě tam pan režisér Krejčík viděl a prostě udělala jsem zkoušky na film Frona, což zase se pro mě otevřela cesta do Prahy. Kde jsi byla? Kde bych byla? Povídám, kde jsi byla? Kde jsi byl ty? Jednou jsi moja žena. Tak to je moje první pražská scéna. To představení se jmenovalo Vykradeno, jo? A tady jsem poprvé vlastně slyšela, aniž bych věděla, že je to Suchý, text Hluboká vrázka. V tom divadelku Rokoko jsem podepsala smlouvu na 1 rok. No, ale tím, že jsem potkala Janka Roháče a ten řekl takovéto slovo, tu zostaneš, tak jak já říkám, takže jsem tu zůstala, zůstala jsem v té Praze a pak díky jemu vlastně jsem se dostala do Semaforu. Na nároží v modrošedém stínu akátu stojí příkrá stěna plná pestrých plakátů. Vypadá jak pohozená stará paleta, na které jsou rozmíchány barvy od léta. Lepič lepí, plakát nový,
plakát bílý s dvěma slovy. Dnes naposled. Hegerová to neměla jednoduché, když přišla z rokoka, kde se o ní mluvilo, tak po Praze se říkalo, je tam krásná tmavá Slovenka, která má krásný alt, ale ještě to nebyla hvězda. My jsme ji viděli prvně v rokoku, jako celkem teďka nově ověvenou zpěvačku, a velice nás okouzlila, a poněvadž odcházela z rokoka, tak jsme ji hned podchytili. Ale měli jsme jedno dilema se Šlitrem. Ona zpívala šanzony hlavně, jo. A my jsme nějak na ty šanzony nebyli, poněvadž my jsme byli odchovaní. Šlitr byl Dixielandem a potom přišel i dokonce rock'n'roll a swing a prostě tyhle ty věci. A to na nás působilo. A šanzony ty byly tak jako trošičku opomíjené. Ale když jsme tam měli Hanu Hegerovou, tak jsme říkali, musíme pro ní psát šanzony. A napsali jsme pár šanzonů, který má v repertoáru dodnes. Ta zlá neděle, šedá neděle, v ulici lidí dav valí se jak těsto, tisíce má on hlav a bez hlaví je přesto. A tam mladý pár kráčí po avenu, ona nevyspala, ono na přední dny tak, jak jdou za sebou po řadě. Já jsem vždycky u Carmen Hegerové měl pocit, že ona přichází do Prahy z určité dálky. Nemyslím jenom v tom smyslu geografickém, ale jakoby i z jiného světa. Já jsem si ji vždycky spojoval s určitým tajemstvím. Ona tak na mě působila. Řada děvčat v Semaforu se vyznačovala tím, že v podstatě patřila, tak říkajíc, tomu pražskému folkloru. Ale Carmen přicházela s něčím novým. Ona se velmi rychle s námi zžívala, ale přesto v ní bylo vždycky ještě něco, co ovzlášťovalo její osobní a hlavně pak ten pěvecký projev. Myslím si, že už od začátku se odlišovala od nich tím, že inklinovala k jinému druhu písní, těm šansonům, a také v tom se odlišovala, že přesně věděla, co chce. A to jí zůstalo, myslím, do dneška. Marně si hlavu lámu, proč muži většinou neradi vidí dámu chladnou a nečinnou. Nedávno přišel ke mně, sladkej a milej byl, a doopravdy jemně mě oslovil. Vy jste porážka a nevidla lásku, a to se přece nedělá, a já vás varuju, tak abyste to věděla, tak já vám vytám lásku, tak abyste to věděla, tak já vás. Přišla do Semaforu po Pilarové, Matuškovi, zároveň s Gotem, do Semaforu, který byl založen na jiném druhu humoru, Suchého a Šlitra, taky mezi těmi třemi nikdy nenastaly nějaké ideální superpřátelské vztahy, a ona tam ten svůj způsob šanzónu, kde málo platné je to někdy trošku trhání kulic, že jo, otevírání se úplně se vším všudy, což je opak toho bluesového zpívání nad věcí odtažitého, ona to tam prosadila. To je přece ohromné. A prosadila se potom s tím i po celé republice, kde vůbec na takovýhle způsob šanzonu nikdo nebyl zvyklý. Na srdci své pane, váš pyšný žal chci skrýt, vždy srdce mé je plané, slyšíte je ví. Když potkala jsem vás, byl večer mlhavý, já slyšela váš hlas, byl pyšný jako vy.
Ne, já se nedivím, vždyť byl jste jako král, v raglánu šedivým, ten pane asistán. Pavel Kopta byl vynikající textař už dlouho před tím, než se seznámil s Hegerovou a než pro ní napsal první písničku. Ale na druhé straně, nebýt Hany Hegerové, tak Pavel Kopta by asi se nikdy nestal tou textařskou hvězdou. To období spolupráce mezi Pavlem Koptou a Carmen Hegerovou považuji za prostě za vrchol toho, co vlastně vzniklo. A i dnes po těch letech, teď když jsme měli příležitost při tom znovu vydání toho CDčka si to připomenout, já si myslím, že ty písničky jsou už dneska nesmrtelné a že díky té jedinečné interpretaci, to je takovým, nechci, aby to znělo nějak zprofanovaně, ale to je prostě ten zlatý fond písňovej a v tom oboru šanzonu si myslím, že to je absolutní špička a vrchol, co se dalo vlastně z toho žánru vytěžit. Sledovat dnes 18.30. Svět hudby. Já jsem takový rádiový člověk a tam v těch Dejvicích, nevím, jak je to možné tenkrát, já jsem velmi frankofonní, ano, já jsem maturovala jako z francouzštiny, tak a tam jsem tu Francii mohla velmi dobře poslouchat. Na tím, jak jsem poslouchala ty písničky, které se mi líbily, jak hudebně, tak i samozřejmě po obsahové stránce, jako ty texty byly velmi dobrý, já jsem jim rozuměla. Měla jsem zase to obrovské štěstí, že jsem potkala toho Koptu. Protože to, co on, jak to on přebásnil všechny ty texty, tak to je jedinečné, že jak jich zpívám za plepán kolik, 30, 40, 50 let, už nevím, jak dlouho je zpívám. Má sladká, něžná láska, přísahám, že ať se štěstí točí zády k nám, já stále mám tě ráda. Už jsem vám dávno neviděl ten recitál, který s Carmen Hegerovou tenkrát natočil jako režisér Janík Roháč. A já jsem tam k tomu psal takové texty, které Carmen tam říká jako svoji reflexi. Pamatuju si na to, že ta nápaditost Janíkova byla skutečně bezbřehá a ta inspirativní jeho síla, ta se přenášela samozřejmě nejen na Carmen, a nejen na Mirka Ondřička, který podle mého názoru jako kameraman tam předvedl obrovskou spoustu nádherných nápadů, ale přenesl se samozřejmě i na to, jak já jsem se snažil psát věty, které se pak vkládají Carmen nejen do úst, ale vlastně do její duše. Stejně se mi zdá, že se štěstím je to někdy tak jako s vodou v dlaních. Čím víc ji svíráte, tím více vám uniká. A tak nevím. Nevím. Jsem neviděla, kdo je Roháč. Byl sympatický, byl milý, jo, jako... A že to byl tak báječný člověk, jako v profesně, tak to mě došlo později. A prostě... On za určitou dobu, jo, jak jsme se už prostě nějak scházeli víc, tak mě navrhnul to, abych bydlela s ním a já jsem s ním prostě bydlela. Tak i nastala velká láska. Teď, když na pacních, když je venku mráz, my jsme v závějích, závěje jsou v nás. Dřív nezačne tát, slib, že zůstaneš rád, i když je to lež. U mě najdeš skrýš, nemusíš se bát, a než začne tát, všechno pochopíš. Lásko prokletá, lásko prokletá, lásko prokletá. Hana Hegerová přes 40 let od té doby, co se rozešli s režisérem Jánem Roháčem, vlastně neměla dlouhodobý vztah. Kdysi říkala, že si nedovede ideálnější vztah představit. Oni společně měli rádi muziku, film, divadlo, zábavu, jídlo, pití, všecko jim spolu šlo, těšili se na cokoliv, co spolu
budou dělat. Rozešli se tak, že se rozešla Carmen s Jánem, protože neunesla jeho jiné vztahy. Byl to rozchod nejen s ideálním partnerem, ale rozchod s režisérem, který jí natočil, dneska bychom řekli, skvělé videoklipy, který radil, který dovedl usměrňovat. On hlavně mě velice moc dál pracovně, profesně tím, že já jsem se taky dívala, jak on pracuje. Já jsem se chodila dívat, jak režíruje, a v momentě, když nastalo období, když jsem byla bez režiséra, takže jsem vlastně tu režii zvládla. Díky jemu, že jsem se to od něj naučila. Já vím, že si chceš se mnou hrát na Petra s Lucí, když pořád meleš, mám tě rád, tak to mě ubíjí. Už konečně se jednou zmuž, buď slíbej mojí sladkou růž, anebo vem si na mě nůž. Teď musíš hrát hop, nebo budeš trop, se za mý pak skrop. Můj hrob, tarí, darí, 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 darí. Koukáš, darí, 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 darí. No co čumíš? Mizni, mizni, mizni! Jednou takhle jdu po Václavském náměstí a proti mě jde paní Hegerová. Tak jsem jí chyt a říkám, paní Hegerová, já jsem ten a ten, víte, textář, a dělám s Petrem Habkou a my bychom měli pár věcí, které by se vám třeba hodily. A ona říká, tak fajn, tak ke mně přijeďte. No tak jsme tam jeli a tam jí Habka přehrál prostě pár těch věcí a ona je všechny vzala. Hegerová poznala, že ty písničky jsou mimořádné, hned se jí to zachtělo dělat. A vůbec jí nezáleželo na tom, že ten repertoár nebyl známý, že nikdo skoro neznal Habku, tomu bylo málo přes 20, ani staršího Radu. Jí se to zkrátka líbilo a to jí stačilo. A takhle ona si vlastně hledá jakékoliv textaře, takže s jedinou výjimkou toho někdejšího Pavla Kopty, ona vlastně dvorního textaře nemá. Napsat text pro Hegerovou může velká hvězda a může to i naprosto neznámý člověk z ulice, pokud se jí to líbí. Hana Hegerová, jak říkám, byla velmi cílevědomá a měla řadu koncertů samostatných a záhy pochopila taky něco, co jí nemůžu zazlívat, že vlastně nepotřebuje divadlo, že sama si stačí, že sama zaplní sál a tak. No takže jsme se rozloučili nějak ve zlým, samozřejmě, rozloučili jsme se. Jsou moje deníčky. Tam je všechno. Já si píšu deník. Jsou to takové tlusté knihy, které vedu od roku 1965. A tam kromě rodinných událostí mám také veškerou svou profesní činnost zaznamenanou. To znamená, že tam mám vlastně všechny zájezdy s Hanou Hegerovou, které jsme měli a které byly z 90% na západ. Tam byly některé ty zájezdy, byly opravdu takové, že se nedaly zapomenout. Bo jsme zpívali Maurice Chevalierovi v Paříži. V pařížské Olympii jsem byl také s ní. Tam to bylo Le Grand Music Hall du Čekoslovaky, to bylo v roce 1967. Tam byla celá početná výprava česká. A mezi nimi samozřejmě zářila Hana Hegerová. No a tohle je ona Mekka šanzoniérů, kde se už vystřídali snad všichni slavní zpíváci, kteří kdy šanzony zpívali. Edith Piaf, Gilbert Beco, Charles Aznavour, Jacques Brel, Georges Brassens, Johnny Hallyday, Mireille Mathieu, no a teď jsme tedy my tady. Sám pán a vládce v tomhle domě, pan Bruno Cocatrix. A nakonec jsem zpívala já, dokonce i francouzsky, teda doufám, že to byla francouzština. Jacques Brel,
livroň pijácká. Encore et je vais, encore et je vais. Non, je ne pleurerai pas, je chante et je suis gay. Když jsem kdysi učila na škole, tak jsem říkala, na jevišti, když takhle je jeden sám a je to na něm, je to takzvaný recital, nesmí se přetvařovat. Ani vteřinečku ne. Jakmile tam je trošku falšek, když je tam trošku falšek, všechno je to pryč. To publikum to pocítí, pak ten interpret se dostane do křeče nějaké, buď si to uvědomí, nebo neuvědomí, a všechno je vedle. Já bych radila po mých skutečně bohatých zkušenostech, že u takového typu koncertu, jak já dělám, je přetvářka přísně zakázaná. Když přijdu na scénu před předsami, všechno zkouším, jo, abych věděla, slepá jsem, abych věděla, odkud přesně. A tohle taky na tu židličku jsem se, bylo to v pořádku, trošičku vrzal, tak jsem říkala, tak mě to tam natřete. A to je ta situace ke konci představení, asi si pamatujete, když já tady pánové říkají, když zpívám to lásku prokletá, nemrky topa a tak dále. A teď si představte, že já jsem si sedla na tu židličku a jsem se pohla. A teď vyšel takový zvuk. Já jsem v tu chvíli v podstatě umřela. Protože jsem viděla, že pánové, tak jak byli pod tím pijánem, jo? Takže prostě nejsou. Protože to bylo hrozné, jo? To je skutečně i pro mě psychicky dost těžký moment. Teď jsem se bála pohnout. A ještě mě čekalo, že musím vstát. Vers encore et je vais, encore et je vais. Non, je ne pleure pas, je chante, je suis gay, de chaleur, je ne chat. Ami, remplis mon verre, ami, remplis mon verre, ami, remplis mon verre. Když to tak rekapituluju, tak si myslím, že ve všech těch zemích měla s publikem výborný kontakt. No prostě na tom kontaktu je to celý založený. To je celý její umění. Kdyby ten kontakt nebyl, tak vůbec nemá cenu, to by ani nechtěla dělat. Mluvila velmi dobře francouzsky, velmi dobře německy. A dokonce v Německu psali kritiky, že je fast akcentlos, že téměř bez akcentu, že se skoro nedá poznat, že to není Němka. Ona zpívala hodně šansonů v němčině, dokonce některé z nich byly přímo napsány pro něj v němčině. Warum sprichst du so viel? Kannst du dich denn mit niemand vertragen? Man stellt immer die falschen Fragen. Často se mě lidi ptají na to, jak jsem přežívala v kriminále, ve kterém jsem byla půl roka. Když já jsem tam byla, tak samozřejmě čistící prostředky nebyly. Byl písek jako takovej. Ano, a tím se čistil taky záchod, takový ten turecký záchod. Tím pískem se čistí. Měli jsme tam jeden lavor a v tom lavoru jsme se jak myli, tak se i myla podlaha z toho. Mě zatkli v momentě, kdy samozřejmě jsem to netušila, a já jsem měla sebou moji výplatu celou. Takže mě zavřeli a já jsem měla dost penízku. Takže já jsem si mohla objednat, a to je velmi důležité, já jsem si mohla objednat jednak hygienické prostředky, to znamená hygienické prostředky, mýdlo, a že jsem si ho mohla koupit více tím, že jsem měla těch penízků, a časopisy. Co jsem já udělala? Ten záchod, tenkrát tam na té první cele, byl zakrytý takovým hrahadrem nějakým a já jsem tím vonavým mydlem
to celé vyprala. Takže ta naše cela, my jsme tam byli dvě ze začátku, prostě nesmrděla. Slunce po okraji a stráň samý vřes. A teď se duše kají a srdce tíhu nes. Tak tohle je můj kraj, tak to je moje mládí, tak to je domov můj, tak to je domov můj. Tam jsem si nepřipustila slovo rádio, tím pádem muziku, tam jsem si to nepřipustila. A kdybych si to uvědomila víc, protože to vůbec, že existuje něco takové jako rádio a hudba, tak to by bylo pro mě velmi těžké. Já mám své čtyři zdi, mám kde bydlet, mám teplou studenou. To jsem se všechno naučila, například v tom vězení jsem si říkala, jak já budu ráda. Například vím, co znamená klika. Jako mít kliku, jako otevřít dveře a odejít a vejít, to je ohromné štěstí. Že jo, tam to nebylo. To jsou všechno věci, které si dneska vážím a ze kterých mám velkou, velkou radost. Ze všeho mám velkou radost. Já žila hodně snů a poznala jsem svět, kde 10 prázdných dnů je 1000 marných let. Když vítr všecko smet, tak zůstala jen touha. Bože můj, já chci zpět. Bože můj, já chci zpět. Já jsem ji potkal právě v situaci, kdy se dá říct, asi byla v jedné z nejtěžších životních situací, byla skutečně na kolenou, protože nemohla vystupovat. Bylo to nedlouho poté, co se vrátila z vězení a tak mohla zpívat jedině v baru hotelu Intercontinental. A bylo to strašně zvláštné a pro mě dojímavé, protože jsem viděl tuhletu velkou star a podle mě největší českou šanzonierku v tak nedůstojných podmínkách, kde většina hostů byla opilých a mnohé z nich nezajímala, aby se uživila, aby přežila to období, v kterém nebyla podle mě svým přičiněním. Byl jednou jeden kabaret, vám bylo sotva 20 let. Pod rampou hnědý klavír stál a vy jste na něj z hecu hrál svý první tango. V ten večer měl jste trochu vztek, když jedna z místních baletek vás líbala, říkala, říkala, maestro tango. Když jsme připravovali nový pořad, tak každý ten šanson byl rozpitván a byl připraven každé gesto, každý pohyb. Osvětlovač byl strašně důležitý například, z které strany a jak svítil. No a pochopitelně hudba, že? Tak tam se to tvořilo někdy takt po taktu. Ale představte si, že přesto, že jsem ji takhle dobře znal a přesto, že jsem věděl, že každý ten šanson je takhle velice precizně připravený, tak když jsem potom po letech třeba ji viděl v televizi nebo na pódiu, tak mě stejně zase dostala. Ona zpívala písničku, kterou jsem znal z paměti a najednou koukám, že mi vlhnou oči. Ona prostě v tom působení na publikum je, myslím, úplně nepřekonatelná. To ty jsi se rozhodl jako muž a pravý chlap a řekl jsi rozvod. Nechci jít podle starých map. Už ani nevím, kdy to bylo. Přišlo to náhle jako malá smrt. Nejspíš byla zima, venku lilo. A když v nás z naší lásky zbylo aspoň čtvrt, tak teď nezbylo už vůbec nic, jak po světle letních létavic. Jen to jediné slůvko. Rozvod. Ta dáma
sděluje obsahy, ona nespívá jenom melodii, prostě ona zprostředkuje atmosféru té písně, cit té písně, emoci té písně. Ona je, jako když herec hraje nějaký krásný monolog, jo, tak ona prostě to umí podat a to neumí nikdo. Kdo se o to snaží, znám desítky šansonierů prostě, ale tento citový projev má málo kdo. Soud soudí zločiny. Proč máme k němu jít? Tam zdát se rodiny a zachovat klid? Kdo zná nás víc než já a ty? Tvůj rub i líc, mé trampoty. Čí bude stůl, čí bude skříň? Chtěl jsi vždy půl, já jsem chtěla míň. A teď nechci nic. Chci vědět jen, jak dětem říct ten divný sen. Co bude dál? Co bude dál? Co bude dál? Mlčky jsi stál, i ty se zbál říct rozvod. Téma každé mé písničky je láska. Taková nebo onaká, to už jo, jedno, šťastná, nešťastná, to je jedno. A já si myslím, že bez lásky, jako bez toho, teď myslím v tom nejširším slova smyslu, já si neumím představit život bez lásky. Prostě, když chcete, tak tu lásku všude najdete. Čím dá ti víc, mě láska sílu dává a nikdy nepřestává dát úrodi žít. Čím dá ti víc, mě stravuje a pálí, ten oheň neustálý, nechci bez něj být. Úspěchy při vystoupení Hany Hegerové byly prostě vždycky fascinující, akorát se rozlišovaly ve stupni té fascinace, jako jo, psály byly vyprodané, ale jako paní Hegerová má schopnost a vlastnost, bych řekl skoro nadpřirozenou, že s publikem si dovede zahrávat jako kočka s myší. To znamená, ona je dovede roztesknit, ona je dovede rozsmutnit, ona je dovede rozveselit, ona je dovede rozplakat, ona je dovede rozesmát. Myslím si, že to je jedna z mála zpěvaček, které se dají věřit ty city, emoce, to srdce a všechno, co do toho vkládá, do té muziky, takže to je ten důvod, proč jsme tady. Já jsem na ní byla před 30 lety, zrovna tady v tomhle sále, možná na tomhle místě a bylo to strašně nádherný. Na ten večer do dneška nezapomenu, tak si to chci zopakovat. Úplně prostý a mám ji hrozně ráda. Je to kouzelná dáma, která zpívá srdcem a nedovede nic ovšidit. Je to zkrátka zpěvačka, kterou miluji od raného mládí a že je to šansonierka první kategorie, to je snad každému jasné. Musím říct, že to je jedna věc, na co jsem pyšná, že v tom hledišti mám třetí generaci, počkejte, ano, třetí generaci. Že jinak, že tam mám tři generace, takhle to říkám. Že jak velmi mladí lidi, až teda potom můj ročník chodí na mé koncerty. A to jsem, na to jsem prosím pěkně pyšná. Tak fajn, děkuju ti. Nemám se za. Já děkuju. Děkuju. Když okna první elektriky poslala známé cukrbliky, záclona... Když se řekne v Česku šanzon, automaticky odpovídáme Hana Hegerová. Proto pro každého člověka, který takový šanzon chce vytvářet, chce ho vytvářet především pro Hanu Hegerovou, s tím úmyslem a s tím snem, že jednoho dne se opravdu stane, že tato velká zpěvačka přijde a vaši písničku zaspívá. A patří ke krásným chvílím mého života to, že jednoho dne se stalo, že Hana Hegerová opravdu přišla a zaspívala moji písničku, respektive písničku, kterou jsem
na které jsem se podílel spolu s Petrem Hapkou. A že ta písnička nebyla jenom jedna, že z ní bylo celé album, bylo to moje první autorské album. A začala s ním spolupráce s Petrem Hapkou, která trvá už 20 let, ale začala i spolupráce s Hanou Hegerovou, která také nikdy nepřestala. Sotva však cinkneš za vraty, otevřu, koukám, no a ty upadáš vesměs v záchvaty a vždycky voláš. Ach jo, ty jsi má. Levandulová. Famózně. Já myslím, že Anička je takové, to je hudební manželství, to je co manželství, to je tak propojené, že se o tom vůbec nedá přemýšlet. To patří k sobě, máme stejné hudební vyznání, stejnou myšlenku, úplně všechno stejné. Mívám hud žárlit na ten květ, to ovšem zná. A ostatně bychom k sobě nepatřili v podstatě od mých 17 roků. Nebo 18. Kdyby to tak nebylo. Budeš má levandulová, navždycky celá celička levandulová. Petra Hapku znám už, já tomu říkám, už asi 100 000 let, on určitě ví kolik, on to má určitě spočítané, ale je to strašně mnoho let, co se známe. A pak Petr určitou dobu nedělal písničky, dělal jenom filmovou muziku a pak nastal takový ten moment, kdy mě zavolal: Haničko, přijďte, mám výborného textaře, rádi bychom pro vás udělali desku. No tak já jsem naklusala a takhle vznikla deska. K našemu prvnímu setkání, tvůrčímu setkání s Hanou Hegerovou došlo tedy někdy v roce 85. Byla to dost velká práce na tom albu. Trvala, myslím, 2 roky a to bylo v roce 1987. To album naše, Hapka Horáček a Hana Hegerová, 3H, to bylo magický trochu, připadá mi, vzniklo a získalo všechny ceny, které tenkrát bylo možné získat. Skladba roku a Hana Hegerová byla zpěvačka roku a album roku a tak. Znovu pogratulujeme Petru Hapkovi, Michalu Horáčkovi a Haně Hegerové za LPčko Potměšilý host. Ono se říká, myslím, že právem, že jak lidé stárnou, tak se jejich vlastnosti prohlubují. Takže Hana Hegerová po těch dalších 17 letech nebo 20 je ještě vybíravější, ještě opatrněji přihazuje v ruce ty písničky, které chce zpívat nebo ne. A je to čím dál obtížnější vlastně zaujmout. Ale jsem moc rád, že pořád ještě se to děje. No, že i na naší poslední desce, která se jmenuje Strážce plamene, opět Hana Hegerová nechybí a zpívá tam překrásně. Tím mimořádným jedinečným způsobem. Takovou dojímavou písničku, která se jmenuje Kdo by se díval na zpátek. Pláž na ruby a všude peří, vím, kdo se takhle převléká, to ty se vracíš zdaleka a zdráháš se jít k vlastním dveřím a ptáš se, co když neuvěřím, že zhledal na svou úzkost lék, tak dobře čekej, třeba řeknu, kdo by se díval na zpátek. Já se strašně těším na každý koncert, protože přijíždím velmi brzo na každý koncert, ale to jsem dělala vždy. Já jezdím na zájezdy s technikou, abych tam byla dřív, abych se v klidu, já potřebuju klid, abych se v klidu tam to nějak, to je takové hezké slovenské slovo, usalašila. Abych se tam prostě zabydlela a pak se v klidu rozespívám a jsem celá nervózní samozřejmě, jaký to bude večer, jestli budu schopná, neschopná. A já to umím text teď. Nevypad. No a já francouzsky jaký ne. Já jsem nikdy neměla tak excelentní pracovní tým, jaký mám dneska. Pracuju s výtečnýma hudebníky, špičkoví, to jsou špičkoví hráči,
mám taky špičkové techniky a mám dojem, já je mám všechny hrozně ráda a oni tvrdí, že mě mají taky rádi, tak nevím, to nevím, ale tvrdí to. Máme důvod pít i potom. Ano. Věrová má strašně mladýho ducha a myslím, že někdy fakt nestačíme celá kapela jako tou energií, tím entuziasmem a takovou tou jiskrou, kterou má. Každé uznání, ocenění je velmi příjemné, samozřejmě. Pro mě je to nejdůležitější, když mě oceníme publikum. Ovšem, že druhý den, když stojím zase na scéně, tak zase mám stejné obavy a se bojím, nebo jdu jaksi s určitým rizikem na tu scénu a velmi doufám, že se mi podaří zase odevzdat dobrou práci. A věřte mi, pro mě je největší odměna, když jdu po ulici a lidi se na mě usmívají. Ten úsměv je nade všechno, tak to jsou moje metály. Ako mladé dívče. A vždy, když na strome zlomili hanůzku, házali mi chlapci čerešně za blůzku. Ako je možné, že Anna Jagerová si stále udržela taký vysoký kredit, že má vypredané koncerty, že ľudia chcú počuť a vidieť? Hlavný dôvod je veľmi jednoduchý. Ona je to, čemu se vraví trvalá hodnota. Ona má plný sály, protože odvádí poctivou práci, protože jednak je to dobrá práce, jednak je v tom srdce, nejsou ty písničky hloupí, jsou melodický, mají pěkný texty a zpívá opravdu, zpívá naživo. Na Hegerovou se nechodí se zájmem, co nového zase přinese, ale s radostí, že je to jistota, která vás nesklame. To všecko, co provází ty dnešní hvězdičky, jsou schopny metat kozelce, to všecko Carmen mohla pustit k vodě. Stačilo, aby přišla a všecko se soustředilo na ní a na tu lirickou výpověď. A já si myslím, že s tímhle repertoárem vydrží prostě, dokud bude moct, tak a bude to pořád krásný, bude to pořád zážitek a ty divadla pořád budou naprasknutí. Hana Hegerová by ani nemala figurovat v nějakých sieňách slávy s jinými dalšími. Ona by mala mít a má svou vlastní sieň. A či někomu bude vyhovovat, či někoho uspokojí skutečnost, že si bude tuto dámu definovat jako legendu, alebo jako zpěváčku, alebo jako šanzonierku, alebo jako superstar. To je prostě úplně jedno. Moc děkuju. Doufám, že ještě chvíli vydržím. Budu se snažit ještě něco udělat. Nevím, jestli se mi to povede. No a akademii samozřejmě. Děkuju moc. Já si musím zjistit, co to vlastně je ta akademie. Pro mě celá ta změna u nás, co se stala, přišla příliš pozdě, protože nejsem v takovém rozletu, samozřejmě, jak když mě bylo o těch 10-15 let míň, pochopitelně. Takže to je takové smutné konstatování, ale na druhé straně zase nemusím myslet na to, že musím ušetřit. Ne, že mám na to, abych si dopřála to, co taky potřebuju, jednak pro své zdraví, to znamená pravidelně jezdím k moři, pravidelně jezdím do lázní, musím. A pravidelně jezdím taky na svoji milovanou Šumavu. Tady je další strom, já mám takové své stromy, na které chodím
se dívat každým rokem, kontroluju. To mě naučili při takhle. No, mám obavu, že snad neumřel. Ono to není dobré, že teď budu říkat jako babička, ale fakt je to, že já jsem velmi šťastná, když vidím ty dva kluky, mám dva vnuky, ano, jak pracují, jak jsou, jak se těší, jak zlobí, jak to už takhle jde. Já jsem takový velice obyčejný člověk a mám takové velmi obyčejné touhy. Nevím, co bych jiného měla chtít. Ne, nic nepotřebuji, jenom aby jim bylo dobře. A já už to všechno mám. A tak. Ač říkám, zaplať Bůh, tak všechno sám zaplatí. Já nenávidím dluh, to ale asi bude tím, že ty jsi mě zůstal dlužen i trny od růží. Ne všichni muži u žen se takhle zadluží. Já nenávidím dluh a proto ráda zaplatím. Já bych v skutku chtěla, já to už říkám posledních 15 let, že bych ráda udělala novou desku. Říkám to 15 let, šuma šumárum. Takže hrozně ráda bych, já jsem už to chtěla udělat jakože na své kulaté výročí, že vydám CDčko. No nevydám, no, tak jsem myslela, že si ke konci roku, no nevydám, no ale věřte mi, že pořád se tím zabývám a pořád mě to trápí. Tak. A to bych hrozně ráda. Já vím, že to bude moje poslední CDčko, jo, ale možná právě proto to tak, se toho tak bojím, nebo tak opatrně se na to připravuji. To je možné, nevím. Mám se špatně, ale snáším to dobře. To není můj nápad, to říkala... Škovrano. Já se mám dobře, ale cítím se blbě. No právě, já jsem dneska od 4 od rána vzhůru. Paní 12 let vlastně oznamuje, že už skončí a že nebude dělat a tak. A my si myslím, že právě ta kapela ji držíme, ať to dělá dál, protože celkem objektivně víme a paní v žádném případě není tak, aby měla končit. Takže to je můj názor. Pro ní je to pořád střet jejího života. Přál bych jí, aby jí tohle vydrželo a nám, aby to vydrželo co nejdýl. Na ně to baví a myslím, že nás všechny jako společně bejt vlastně spolu. Jako. Za náma chodí lidi a říkají, to je lepší, nevím, někde třeba u lázní a tam přijdou prostě lidi a říkají, a ten váš koncert je lepší jak 3 neděle lázní prostě. Těm lidem jako něco dává, že to vidí ty v sále, jak tam ve stoje tleskají a tak. A si myslím, že v tuhle chvíli prostě není ta doba, kdyby se mělo končit. Ten zájem těch lidí, ta neuvěřitelná pozornost, kterou my na těch koncertech pozorujeme, tak zase té naší paní přináší vlastně určitou sílu a určitou energii to táhnout dál. A myslím si, že když tohle jednou skončí, tak tam někdy nastane konec kariéry. Ale já pořád věřím tomu, že tak, jak třeba můj táta ji kdysi doprovázel, tak ještě naše děti budou doprovázet. My už tady dávno nebudeme a ona bude pořád při síle a bude se bavit o svém konci kariéry. Tancují tanec krok su krok, když kráva mého života mi totiž spásá další rok. Ta kráva stará, lačná, strakatá. No, co si říkám? Si říkám, jak ty léta jdou,
že nic nenadělám s tím, ale vůbec mi to nevadí, v skutku mě to nevadí a budu ráda, když zdraví dovolí, abych ještě chvíli na tom jevišti mohla hopsat, protože já jsem na tom jevišti v skutku velmi šťastná. A hlavně se směju. A vždycky říkám, musím nahodit tu Hegerovou trošku. V ten deň, v ten istý deň, keď dozní raz aj moja pieseň, keď list už obrátim a údel svoj už neunesiem, keď sláva pominie, všetko bude tak márne. V ten deň chcem povedať, žila som správne. Žila jsem správně.